Dobrý den, dnes jsem si pro vás připravila náhradní schéma vedení velmi vysokého a zvlášť vysokého napětí ve tvaru T. Tvar T, písmenko T, jedna nožička dolů, takže jedna příčná větev, dvě nebo dlouhá nožička nahoře, takže tady podélná impedance rozdělená na dvě poloviny. Tohle schéma je podobné náhradnímu schématu transformátoru. A pozor na to, vy pak často děláte tu chybu, že tady uprostřed neuvažujete kapacitní susceptanci. Vedení má kapacitní susceptanci, takže pozor na to. Když se pustíme zase do fázorového diagramu, na začátku vedení je napětí U1, na konci vedení je napětí U2. Na začátku proud I1, na konci proud I2, no a zase v našem orientačním fázorovém diagramu budeme postupovat od konce na začátek. Tak pojďte na to. Začneme orientační diagram napětím U2 v reálné ose, takhle se nám to dobře kreslí. Proud I2 je posunutý, spožděný o nějaký úhel Φ2, který u vykompenzovaného vedení by byl pouze něco málo přes 18 stupňů, ale aby to bylo vidět a aby se to hezky kreslilo, tak jsem ten úhel nakreslila podstatně větší. Takže jsme tady na konci. V téhleté podélné větvi vzniká vlastně část úbytku napětí, polovina úbytku napětí, která je způsobená tím, že tady teče proud I2 a že to vedení má nějaký odpor a nějakou indukční reaktanci. Tak úbytek napětí na tom odporu bude ve fázi s proudem, který tam teče. Takže takto rovnoběžně označím delta U R2. A úbytek na indukční reaktanci v této větvi bude předbíhat před tím proudem. Takže o 90 delta U XL2. No a když sečteme napětí U2 a ty dva úbytky napětí, tak dostaneme napětí v té prostřední větvi u Y. Kirchhoffovy zákony stále je používáme, jak vidíte. Takže já to sečtu vektorově a tady dostanu napětí u Y, které je zde v té naší příčné větvi. Je stejné na vodivosti a na kapacitní susceptanci, protože jsou řazené paralelně. A jdeme tedy k proudům, které tam tečou. Proud IG bude ve fázi s napětím UY, takže tady dejme tomu takhle, IG, a označím to třemi, aby se mi to nepletlo s tím, co tam mám předtím. A IBC bude předbíhat o 90 stupňů, takže takto. No a když sečtu ty dva proudy, dostanu proud IY, to je tenhle uzel. A když sečtu I2 a IY, tak dostanu proud IY.
I1. To je tento uzel. A tady mám I2 plus IY je I1. A jsem už na začátku vedení. Zbývá nám dořešit tady tyto prvky a veličiny. Takže jsem v první podélné větvi na začátku vedení. A dokreslit úbytky napětí na odporu a na indukční reaktanci. Úbytek napětí tady na tom odporu bude ve fázi s proudem I1. Takže takto s ním bude rovnoběžný. Delta U R 1. A úbytek napětí na indukční reaktanci předbíhá o 90 před tím proudem, takže dejme tomu takto. A já to doplním tady nahoru. Delta U XL 1, aby se mi to sem vešlo. A když se podíváme na tuhle smyčku, tak vlastně napětí U 1 dostaneme tak, když sečteme U Y a ty dva úbytky. To je tahle smyčka. Jo. Takže jdu na to. U Y, delta U R 1, delta U XL 1 a sem u napětí U 1. No a zase mám hotovo, můžu si ještě vyznačit fázový posun mezi U 1 a 1. Mám fázový posun na začátku. Takže vidíte, že postupujeme čistě logicky podle znalostí, které jste získali ve druhém ročníku v obvodech RLC.